Tak právě natáčíme u výhybny stanice Praha Vyšehrad. Tak tady na to, kdyby se šláplo, ty vole, tak jsme dole. I když moment. Prohybá se to. Prohybá se to. Jo. Prohybá. Háj, byl můj mobil. To ano. Hele. Tamhle jsou nějaký dveře otevřený. Počkej. Tak se natočím. Pozor na svůj mobil. No ty vole, to by bylo. Co tam je? Dveře tam jsou otevřený. Jo. My tam nebyli, ne? A tady je podchod na další nástupiště. Jo. Jo, to je podchod na další nástupiště. Kdyby mi tam spadnul mobil, tak je to v prdeli. Tak to no, tak přesně tady bylo východ z toho východ z toho podchodu a tady bylo to nástupiště tady. Dobrý, a my se vracíme zpátky k věcem. Ne, tak moment, hele. Nástupiště, východ z toho, nebylo tady, tady, tady jak jsou ty prkna, tak tam to nevím co bylo, ale tady bylo toto. No a tady byl východ z toho druhého nástupiště. No. A východ z druhého nástupiště, no prostě. Jo. Teď je další jízda, do které se nemá nastupovat. Fakt? Počkej. Aha, tak to, no, tak já jsem celou dobu natáčel. Ale to, teďkon ten bezďák, nebo kdo to byl, tak se nás otočil. A pak se zase lehnul, takže asi jako mu to nějak nevadí. Naštěstí k nám nejde. Tudy se dojít dovnitř, tam bylo vysklený okno a teďkon to zazdili, škoda. Ještě lidi napište mi, když tak, protože to nevím, co tady na Vyšehradském nádraží bylo za odjezdovou tabuli, jestli to byla Gema, Pragotron, nevím, Elektročas. Prostě mi napište, co si myslíte, že tady bylo, nebo kdybyste to věděli, něco napište, myslím, že, anebo vím, že jo. Pak si to všechno prohlídnu a v dalším videu bude... A v dalším videu vám to řeknu. Tak jo, a my čekáme na další vlak. Tak jo, on se na nás teďkon podíval, ten bezďák. A já když jsem mu řekl, že tady natáčíme vlaky, no tak díval se tak nevěřitně. Už jako myslím, že i pomalinku stával. Ale pak se zase lehnul a nám jede vlak. Ten než se dovalí.
asi zpomaluje. Zpomaluje, protože je tu ta výluka. Tak, tady to je konec z dnešní... tak ještě jede nějaký vlak. Tak počkáme ještě na něj. Počkáme ještě na něj a... tady potom už bude konec, tak... pohodlně se usaďte a přeji vám příjemnou zábavu. Počkat, to jsem měl asi říct na začátku, co? No, to je jedno. Tak jo, pohodlně se usaďte a přeji příjemnou zábavu. Konec.